Je tady tvoje bonusová dávka Fortniteu, budu moc rád, když si hodíš kód Alkan pod tričko před každým nákupem v item shopu, anebo klikni na alkan.shop, kde najdeš můj stylový limitovaný merch, budu moc rád taky, když dáš like, odběr se zvonečkem, už nevím, o co v tomhle videu jde, ale bylo dobrý. To si děláš prd. Myslíš, že se vrátí starý Fonko? Je to dost možný, protože Fortnite si vyhrazuje jako práva na starý Fortnite, že nespoplatňujou třeba OG Fortnite mapy, jo? Takže nedávají motivaci lidem je vytvářet. Asi chtějí zachovat tu OG vzpomínku a třeba to jednoho dne samo přidá Fortnite. Kdy budou V-Bucks levnější? Mělo by to být 27.10. Ale nevěřím tomu moc, že to opravdu bude za takovouhle cenu. Jestli jo, tak kupuju milion V-Bucksů prostě, instantně. Nevěřím, že to takhle bude třeba rok. Je možný, že se přepočítali, nebo že to omylem napsali ve švédských korunách, ale je to hodně divný. Zároveň v Epiku se dějou dost šílený věci, protože vyházeli skoro 1000 zaměstnanců ze všech sektorů, jak z kreativu, tak z Fall Guys, nebo Rocket League a myslím si, že budou té firmě velký změny. Doufám, že to budou dělat lidi, který ta hra baví a který hrajou, jo, aby to nebylo jak v Call of Duty. Tamhle Ahsoka. What? Pojď pro ní. Kam chceš poslat? Ty jo, hele, prostě někam. Počkej. Ale ještě to nemá. To je skvělý. Tohle bude dobrý v Zero buildech. Vidím typka. Jdu za tebou. Ne, nechceš skočit. Překvapit. Tak jo, pojď. On by tam neměl vědět. Čekej. Byl někdo na Angel, tam nebudou vědět, ale byl, měl by vědět tady. Vědět. Jsi tam. Dostali tak, ale nejsou špatný. Já přebiju a jdu přes shockwave nahoru, jo? Dostal stack. Dostal, 65 do bílejch. Nevím kde je. Na mě jeden. Mám mec. Pojď do svýho boxu, jo? Jo, čekám, pojď. Jo, 40-72. No, tenhle crack. Nevím kde je. Wow, tak to bylo hustý. Pretty fire jak blázínek. To mám ještě z lolka. Jeho teammate je vlevo, jo? Dej ti. 189 jeho teammate. 189. Kde jsou? Tady u mě přímo. To chámlaky. On zabil. To troubové strašný. Nice. Zacháš někdo. Ty kráso, kamo, kde jsi tam vzal tenhle? Alkan, počul si o tom novém pickaxu, který je len pro Japonsko zatím? Ano, když si Japonec koupí v Japonsku, jo, musí to být japonský účet. Když si Japonci v Japonsku koupí V-Bucks kartičky, tak jakmile ji aktivujou, tak dostanou speciální pickaxe navíc. Tenhle pickaxe už existuje, ale oni dostanou jeho upravenou verzi, která vypadá velmi pěkně a mě trošku mrzí, že to není zatím pro Evropu ani pro Ameriku, pro žádný jiný region, je to jenom čistě pro Japonsko. A já nikdy nedržel v ruce V-Bucksovou kartičku, já nevím, jestli se vůbec prodává, podle mě se v České republice neprodává, ne? Že byste třeba zašli tady do trafiky a koupili byste si V-Bucksový kartičky, který byste si pak mohli na internetu aktivovat. Kuka, tak to dostaneš v bídu. No, nice. Hezky. A ty taky dostaneš. Jo. Ty dám, že budeš chodit pro kartičku. Mám tam mít? Pušou. Wow. Pacha, letí. Na nás letí. Jo. Nice, já mám dobrou skovku. Tak já jdu dolů, Nice skovku. Oni se fajtěj. Jeden. Novej tým pade, jeden. Bacha jo, je tu novej tým. Má smut, nice. Nikdo mu dal snipe. 66 jeden. Jsem u tebe. 31. Šli k sobě tam. Já vím, kde byl ten granátomet. Počkej, já to radši za tebou. Tady. 56. No, nevím. Tam fajtě ono noko, tak já tam mám. Crack? Ta s shockwavem, tady. To děláš ty? Jo.
85. 40 do bílej. Dead. Čí kráčo, chudák. Tam jsem nokle. Jo, vidím. Balonek ještě, chudák. Tak se ještě hodu. Nice. Kde jsou? Chudák. To je všechno, jo? To je všecko. Hezky jsme to tu pošéfili. To 90. Ty mi tam já za stromem, tam nahoře. Jo, už mě střílí. Takhle, 32, 62, takhle. Hezky. O, sniper. Ty krásu, fuj. Jo. Au. Používáš rakety? Já tady slyším nějaký dej, chození. Dej, za stromem, za stromem. Aha. Jo, no, letím na něj, na toho typka neudá. U mě. Já jsem dostal double, no tak to ser. Co jsem to dostal? Ty kráso. Ale co jsem dostal za double. Nejsou obresor, teda. Můžeš vzít kartu, můžeš do zóny, máš ten special. Dostal do zóny. Postav si záda. Hodím pizzu rovnou. Co, ty nemáš díly? Hej, ty jsi mi odpálil motorku. Oh, sorry. Tak to jsem nechtěl. Hej, ale vole. To jsi... ty jsi, já jsem tebe... Ah, já jsem tebe odpálil. Jo. Tady budu, to outdealnu, kašlu na to. Jeden crack. Pak, ale jsem neměl týpky někde. Jo. Já jsem tady schovanej. Už jdou, no. Už jdou. Lava. Nice. Tady u mě. Tak jí dresovat. On zase odpál někam. 40 do bílejch jeden. Ty krásu, a dostal snipe. No to je ten týpek. Který je orastu. Crack. Tam. Jedna z toho. Dostal. Já mám jedno, ale. Já mám matr. Já taky nemám 90, 60. Lava! Nice. No je tam všechno, vem to, prosím, vem to. Já nemám. Dead. Nice, potřebuji toho strupa, nebo něco. Vem ho. Já odpaluju, jo? Parada. Já jsem zrovna vyskočil. Počkej, až oni až vyskočí, tak já jim dám. UKD to netnu, úplně to tady vyhodím do vzduchu. UKD se nic chodil. Jeden nosil na pol. Je v zóně, 37. Vidím. Já mám mini matra, takže no, já musím... No, já taky nemám, koukám. Pojď, spojuj ti high ground, nespojuj ti high ground, tady běž na high ground. Jo. 80, a co je nahoře, nice. Pachá. Já nemám matro. Nice. Prosím, matro. Pojď. 70. Nice. Běž na high. Jo, krásu, jenom krásu. Jo. Yes! Kámo, co to bylo za hru tohle, to bylo úplně crazy. GG World Play, přátelé, dejte like, odběr se s Mrečkem, kupujte merch, kod Alkan, podtržítko a F-ko pro Slováky, jestli se jim nezlevňují V-Bucksy stejně jako nám.